Čau ty lesnická svině. Píče, že by ses podívala, vole! Hello there. Ježišmarja, to jsi nějaký čurák na červenou, vole, teda. No, jenom pro trup, vole. Víš, proč nejdeš 50, kurva? Co tam to děláš, kurva? V tichém hrobě, pokoj tobě, drahý synu náš, věřím v tebe, jo. Budeš čumět, ty jsi takovej čurák, to je strašný, ty vole. Milion příležitostí jsi měl, vole. Tak jeď, ale ne, vole. Kokote, vole, ještě se podívej, zpomal si, vole. Teď to rozvál, vole, rozvál to. Děláš prdel, vole, co ty seš za čuráka? Kokote, vole, debilní, čuráckej. Idioté, vole. Jo. Čau lidi.